Dobré odpoledne, dámy a pánové, ze Světavské fabriky vás zdraví nové komentátorské duo Jirka Johannides a Jara Chlumský. Zdravím vás všechny příznivce Counter-Strikeu. Dneska si představíme 8 týmů, který přicestovali do Rumunska, do Bukurešte, DreamHack 2016. Rovnou se můžeme představit týmy. Ve skupině A potkáme polské Virtus Pro, Heroic, francouzské Envias a Gambit. Ve skupině B je to američtí Cloud9, dánští Dignitas, evropští FaZe, FaZe Clan a posledním ukrajinský Flipside. Naším prvním zápasem bude právě již zmiňovaný Virtus Pro proti Gambitu. Tento zápas má jednoznačného favorita a tím není nikdo jiný než polští Virtus Pro. Vítězové americké E-League, kteří ovšem ne zrovna šťastně dopadli na posledním LAN turnaji v Kyjevě, se opět potkávají se svým oblíbeným soupeřem. S tímto soupeřem totiž celkem odehráli 6 map a hned z 5 z nich si odnesli své vítězství. Je to tak, přesně jak říkáš, myslím si, že jenom jeden zápas byl vyrovnaný ze strany Gambitu, jinak to bylo jasně v režii polských oldschoolerů z Virtus Pro. Dneska si podíváme na zápas na mapě The Cobblestone. A tady mají jasnou bilanci Virtus Pro a Cobblestone, pardon. A my vidíme, že zápas už je live, že už jdeme do liveu. A vidíme klasický velice agresivní push na long, kam se vyběhl Taz, ale Momo okamžitě oplatil tu službu a je to hlava za hlavu. Tahle situace vždy bude výhodnější pro teroristickou stranu. Snax navíc zůstává pouze s jedním HP. Tady Adrian Uber dozad, Gaming dá přímo jednu hlavu. Bialy se s ním okamžitě poradil a tady Snax opět zpět dozad, je to situace 3v3, ale Snax má pouze jedno HP, samozřejmě Gambit o něm neví. Tři hráči už teď postupují pomalu na Ačkový site, mohou ještě se tak snaží vyklidit vodu a mezi tím Virtus Pro zaujímají postplen situace na případný retake. Neo tady ze zahrady se snaží urvat něco s tím USPčkem, tady jsme viděli, že rozbil jim říčku, aby si myslel, že tam půjde nakonec. Bialy mezi tím umřel pod Mouem, takže situace 3v2, bomba je položená, jak vidíme, už štíkáme. Snax tady jenom na jednom hiltu, takže tohle vůbec nebude jednoduché pro polské hráče. Snax nakonec spadá pod účem a teď už je to všechno na Neovi, který bohužel teďka dostal hlavu od Moua a první kolo si připisují ruští Gambit. Je to samozřejmě velice nepříjemné pro Virtus Pro, protože Cobblestone je mapa, na které chcete mít více kol za stranou teroristickou. A tudíž Pistol Round je jedna z mála kol, které máte takovou výhodu na obě strany stejnou. Je to tak. Tudíž Virtus Pro bude určitě štvát, že to první kolo nezvládli, obzvláště po tom, co vedou vyběhli na long a ta získal ten první kill. Teď se vidíme Forcebuy na straně Virtus Pro, je tam Max 7, kterou se zme Pasha Biceps a určitě s ní bude na B-čkový site pod zítku. Naopak Snax opět vytahuje tady na long. Long. A tady ho už načapal Mou. Mou si na ní počkal, takže otevírá to na to kolo hlavou na Snaxe a my tady vidíme nějaký klasický default, kdy... A vidíme stack na Bčkový plant, kam zatím míří tři hráči z Gambitu, ale co tam nemíří, ne bomba. Ta je zatím stále dole na vodě a hráči Gambitu jsou velice opatrní, oni ví, že Virtus Pro mají ten nákup. Sice to není nic jiného, ale může tam být ta brokovnice, nějaké granáty a hlavně armor a ČZ podání Taze a my jsme všichni dobře viděli na poslední major, co s tím dokáže. Je to tak, přesně jak říkáš, tam jsme viděli v dropu, že se zasmoukoval jeden z Gambitových hráčů, byl to Hooch, a už to asi pomalu bude vytahovat. A taky tam zabíjí Pašu, nakonec ale Bialy vrátil úder hlavu na Hooche, takže situace 4v3 ve prospěch Gambit. Tady už vidíme, že otevírají to Ačko pomalu, tady na, který drží Neo, přímo teďka z plentu s P250, už mu přijímá na pomoc Taz, který tady ale dostává na 17 hiltů a ten asi padne, je to tak, doužívá nakonec pomocí s Adrenem zabíjí. Adren další frag a Mou končí tohle to kolo a vidíme tady druhý bod podání ruský Gambit. Co je důležité pro toto kolo, že Gambit ztratil jen jednoho jediného hráče. Přesně tudíž tak. Nebude tam moc velká důležitost na to nakoupit zpět ty ztracené zbraně, ty ztracený armor. Navíc obě dvě AKčka byla zachráněna, takže Gambit si určitě můžou pohlaho přát za to, že tohle kolo zvládli, jak se patří. Přesně tak, jak říkáš, ta ekonomická stránka tam bude určitě dobrá. Na straně Gambit je to velice důležité, hlavně ty AKčka, že se neztratili. Takže my můžeme jít do třetího kola. Velice zajímavý nákup Nia a jeho UMPčka. Nejspíš měl dost peněz na to, aby si ho mohl dovolit. Já si teda troufám říct, že to byl překlep možná z jeho strany, že to byl nějaký misbuy, ale možná se pletu, uvidíme. Uvidíme. Ta tady už je na 17 letech, jak vidíte. A Adrian tady se snaží nějak udělat nějaký bordel na tom Bčku, ale vidíme, že to je jenom fake. Že tam rozházel nějaký flashe. A už tady ve dropu, jestli se nepletu, čeká, ta hra se nám pomalu trošku sklidnila. Hráči Gambitu určitě vidí, nebo vědí o tom, že Virtus Pro nemají ten silný nákup, budou čekat nějaký stack, budou čekat na tu agresivitu, protože Virtus Pro nemohou čekat na defaultních pozicích, ze těch, kterých by jako okamžitě mohli hráči Gambitu vyflashovat, hodit tam granát, molotov, cokoliv. Takže Virtus Pro to teď hrají hodně
zataženě, což je podle mě špatně, protože ta vzdálenost bude okamžitě favorizovat právě Gambit, kteří mají ten armor. Tady Paša Bicep se zkouší vytáhnout nahoru, no, ale vůbec to nedaří. Bayern se získává jeden kill a Neo se svým nejspíš špatně nakoupeným UMPčkem dostává jeden kill. Dokázal i udělat hodně velký damage na Mouvi, který má pouze 23 HP. Ovšem, co zbylo Virtus pro hraní, je už pouze Snaxbot a Taz. Oba dva mají USPčko, ani jeden nemá armor a navíc ta za chvíli určitě půjde k zemi. Je to tak, tady vidíme přestřelku v dropu, nakonec si vyhrává Dren. A vzhledem k tomu, že to měl jenom 17 zeltů, tak to není žádným velkým překvapením. Ty jsi tady zmiňoval, že hráli zataženě, že to není, nemyslíš si, že to je dobře s těma USPčkama. Já naopak si myslím, že to nezvolili tak špatně, ono sice to kolo tomu tak neodpovídá teďka. Na druhou stranu s tím USPčkem na dálku se dávají krásní jedničky, takže tam myslím si, že to až tak nezahráli podle mě špatně. Teď se bude snažit Snax vytáhnout nějaký gun. Vidíme, že tam Moua dostal na 23 hiltů. Tam určitě je to reálná šance, že by aspoň jednoho mohl připravit o ten gun. O, a tak se tak stává. Dosu ho nakonec zabíjí. Určitě bude tušit, že tam ještě jeden hráč, který je taky velice low. Je to tak vývoně. To je nepříjemné. Je to veliká škoda. Snax se opravdu hodně snažil, aby to AKčko získal pro svůj tým. Bylo by to opravdu obrovská výhoda do toho prvního Bayrandu, který nás teď bude čekat. Určitě je to škoda, přesně jak říkáš. Myslím, že tam nemohl tušit, že tam zůstane v tom dropu. Nevím, kdo to teď přesně byl, ale zůstal tam. To je veliká škoda, že nezůstal nahoře na těch schodech. Myslím si, že by tam přežil, ale to nemohl samozřejmě tušit. On nemá ten můlek jak my. A my tady můžeme jít konečně do prvního Bayrandu. Rozpálený bukureštský DAF už žene kupředu jak hráče Gambitu, tak i hráče Virtus Pro. A my vidíme velice pomalé kolo ze strany Gambitu. Není to žádný rush, což je dobře udělané samozřejmě. A vidíme Vipo na obou dvou stranách. Na straně Gambitu je to očekávání Mou. A tady jsme viděli, že dal Snax nohu. Byl to Snax. Dal nohu na doužu na 16 ziltů. Takže jak vidíte, síla AWPčka se samozřejmě projevuje. Ale tím se to kolo docela zastavilo, bych řekl. Samozřejmě Gambit jakmile zjistil, že Virtus Pro mají k dispozici to Vipo, tak okamžitě začal pushovat na ten Bčkový site, protože věděl, že tam bude více hráčů, mohli by tam někoho odchytit. Naopak Virtus Pro hned potom, co se Snaxovi podařilo odchytit na začátku doužu, se trošku zatáhlo a tady Paša Biceps vytradoval jeden kill za druhý. Je to tak. Máme tady první minutu fragu a k tomu se ještě přidává Biali hlavou na Moua, takže teď jsou ve výhodě Virtus Pro polší hráči a tady přijde další frag. Je to tak od Biali nakonec dokázal ukonat tento duel a Douža se postaral o Bialiho. Je to 2v3 situace, ovšem Huč jde k zemi a Douža se svými 16 HP a Vipem je poslední hráčem naživu. Tady má 40 sekund, má u sebe bombu, může se stále pokusit vyhrát toto kolo. Já se myslím si, že teda by to měl savenout z mýho pohledu, ale jak vidíme, ještě se kouká a nakonec si to skáče dole. Teď ho však ale uslyší Taz. Quick Douža minul, ale Taz se o něj postará. Možná, že i sebral to Vipo, možná bychom teď mohli vidět konce dvě Vipa. Double up seda. Paša Biceps hrozně rád chodí tam na hradby a Snax by se poté mohl vyměnit a jít naopak na platformu na Bčko. Samozřejmě můžou to hrát i obráceně, ale dvě Vipa na Cobblestone není vůbec špatná strategie. To vůbec, jako na spoustu mapách double up seda, když máte ty dva hráče, který to umí vzít, to AVPčko, tak určitě to může být ve váš prospěch. Tady vidíme, že si to vzal Snax a Paša. No, Snax opět operuje na Ačku, tudíž Paša logicky musí být na druhé straně mapy. A my vidíme opravdu ten force buy ze strany Gambitu, tady ale Vajali ukončuje Adrenu život. Jeden hráč tam má Tech9, to je Huč, pak tam jsou DAKčka a Galil. Ale hráči Gambitu se teď zasekli na platformě a Paša Bicep si vytahuje svoje AWPčko. Ovšem, Mou si na něm smlsnul jako na malinovém dortu. To byla krásná hlava, na pošem se viděli konečně první rychlý kolo, ale který se bohužel zatím Gambitu nepodařilo dát ve svůj prospěch. Jak vidíte, tady poslední Huč padá. A nakonec se podařilo ruským hráčům zabít jenom pouze jednoho hráče, Virtus Pro, což je docela škoda, protože to kolo nevypadalo vůbec špatně, jeli to agresivně, nezahráli to špatně, viděli jsme tam nějaký molotovy, který uhasili tím smoukama, ale bohužel se nepodařilo se jim dostat přímo na ten plant, takže nakonec vlastně docela jednoduchý kolo v podání Virtus Pro. Oni s tím nákupem ani nemohli jít pomalu, měli tam dva Tech9, nebyl tam Galil, museli svolit určitě rychlejší strategii. Teď vidíme další takový halfbuy. Adrian měl určitě dost peněz na to, aby si koupil AKčko s armorem, nakonec proč ne? A tohle je Mou, který se snaží opět nachytat Snaxe, který už asi po třetí za sebou vytahuje Ačko. Tentokrát si zvolil long nikoli v dolu vodu, kam se přemysluje teď a opět hledá nějakého prvního chudáka, který mu pošle pozdrav ze svého AWPčka. To není možné. Tak tohle byla krásná hlava vodou, že nádherná na Snaxe. Krásnou jedničku, jak za dobu 1.6, jestli si pamatujete, některý z vás možná jo, 1.6. Velká legenda téhle CS-kové herní scény. Teď předvedl, co v něm je, že to ještě pořád umí střílet ty hlavy.
a tím svůj tým otevírá tohle kolo a dává do prospěch první hlavou, takže teď uvidíme, co, jak se s tím hráči Gambit nakonec naloží. A teď vidíte přesně to, co se má dělat. Okamžitě, co Virtus Pro ztratil jednoho hráče na Ačkovém logu, se snažili vytáhnout to Bčko a nachytat někoho v agresivní poloze. Tady ovšem Taz zabíjí Mova, Pasha Biceps naopak Adrena, Bajali sice ještě zabíjí Spejze, ale hned potom opět Bajali padá a je to znovu Deagle a další jednotka. Je to tak, nakonec je 23-2 ve prospěch Virtus Pro, takže vidíme, že tomu dokázali ještě otočit, ale tady jde... Hráči Gambitu jsou teď v nepříjemných kleštích. Přesně tak. Pokračují přesně. Sice ze strany na Ačkový side, ale na Bčku ještě zůstal Pasha Biceps. A tady nevinný Nio a Taz možná ani nevědí, co na ně čeká. Vůbec zále. Netuší. On se podívá a au. Nakonec jo, tam se mi zdálo, že teda vůbec o něm nevěděl, ale nakonec Nio dokázal pěkným flikem dát hlavu ještě. Takže to si nakonec dobře pohlídali, tam asi bylo už dlouho vědět, že nikde nevidí na středu, nevidí ho nikde na Ačkovým longu, takže už jim bylo jasný, že už je obchází hráči Gambit a nakonec tady se dobře ještě šedili. Jednou podívejme na tuto nádheru. To byla krásná hlava. Užel si opravdu Snack se vychutnal. To byla nádherná hlava. Máme tu 7. kolo a hráči Gambitu se opět dostávají k nějakému nákupu. Adrian tím AKčkem z minulého kola teď přišel o možnost si koupit nějakou pušku a je pouze na Tech 9. Zatímco dvojité Vipo stále je ve hře pro Virtus Pro a nic se nemění na té strategii, že Snax hlídá sám Ačkové hradby i s vodou, zatímco zbytek týmu ve čtyřech hlídá Bčkový plant. Je to tak, jak říkáš, hraje to dost agresivně, ale víme, čeho je Snax schopný i s tím AVPčkem, takže a, taky nám to už i předvedl, myslím, dvě kola zpátky, jak tam dokázal dobře ji otvírat. Takže určitě zajímavý rozpoložení. Mám teda trošku, teď jsem to chtěl říct, mám trošku strach, jestli to tam dokáže sám uhlídat. Nakonec už Taz přispěval zpátky a Bialy kontroluje ten střed. Taz tady otevírá tohle kolo na doužu krásnou hlavou. A vidíme, že hráči Gambit se zůstali stát na tomáčku a teď myslím sebral gun Adrian, což ale je dobrá zpráva. Adrian si vzal AKčko, které zůstalo po doužovi na zemi. Je to tak. A zbytek Gambitu se snaží dále pushovat ten Ačkový side. Snax a Taz už se stáhli do trochu defenzivnější pozic, samozřejmě, když máte o jednoho muže navíc, nemá cenu dál hrát agresivně. Snax Block je tady dobře vyvýšený, tohle je úhel, který by Gambit nemusel čekat, ten flash na něj nebude vůbec oh, učiný, ale miss. Snax minus, ale nakonec pěkný flick, druhý frag a uvidíme třetí, nakonec ne, Hujo nakonec dobrala, ale vidíme, že Taz a Bialy jsou to postrali, škoda toho třetího fragu, ale to bylo krásné držení toho středu. Ano, Snax napravil tu původní chybu, ten první mis vypadal, že jeho dny jsou sečteny, ale ne, do věčných loviš, naopak poslal hned dva hráče týmu Gambit. Krásný flik vidíme, tady uvidíme druhou, pojď, ahoj Adren. Škoda, že toho třetího, určitě bychom slyšeli víc nahlas ty diváky v Rumunsku, ale... Je vidět, že kam jedou Virtus Pro, tam jedou jejich věrní fanoušci. Je to tak, jak říkáš, no. Poláci jsou všude, to je známá věc. Snax opět agresivní, stále čekám, kdy se mu to přestane vyplácet, vypadá to, že Gambit už si to snaží hlídat, ale všechny ty děrování ho netrefily ani jednou. Je to jak říkáš, myslím si, že už hráči Gambit přečetli, že Snax to s tou artskou vytahuje, jak na ten střed nebo na ten náčkový long, takže teď už si to hlídají a myslím si, že... A Virtus Pro jsou dost chytří na to, aby věděli, že Gambit teď nebudou mít žádný velký nákup, takže postupná agrese a vyčišťování každého rohu molotovy a granáty je přesně ta strategie, kterou by Virtus měli používat. Je to tak, drží se pěkně od těla, takže zabránili těm úvodním rushům. My tam vidíme na straně Gambit dva teky, nějaký Deagle a P250, takže určitě, a vidíme hlavně i vesty, dvě sice ale vidíme. Co však nevidíme, nejsou žádné granáty a to bude asi veliká... To by mohlo být klíčový, mohlo by to být rozhodující, no. V tomhle kole by to mohlo být klíčový. Na druhou stranu s tím Deaglem se dávají dát krásné jedničky. No ale, oh, a teď uvidíme spray, Bialy nakonec zabíjí jenom jednoho hráče. Ale ta damage je tam dal do rána Stoizovi a navíc opět, je tam Adrian, který má Tech 9 a armor, ale Space ten armor nemá, nemá ho ani už, takže jakýkoliv hit do oblasti hrudi nebo nedej bože hlavy, bude znamenat obrovský aim punch a to by mohlo velice bolet. Snax tam teď viděl dva hráče a měl by si pohlídat dveře, pokud tam samozřejmě už nekouká jeho spoluhráč. A Gambit se teď rozhodl rozhitovat pět na Bčko a je to Pasha Biceps a Neo, kteří se ani starají. Neo přidává druhý kill a Virtus Pro mají páté kolo na svém kontě. Je to přesně jak tak říkáš, dobře si to tam snad podržel z toho středu, určitě mi tam hráči kolovali, že to otáčí na Ačko, ten si tam dobře pohlídal s tou Artskou a když si hlídal, aby mu nevytáhli. To se mu nakonec podařilo, bylo vidět, že ty hráči Gambit z něho mají trošku respekt, takže to otočili zpátky do dropu a na Bčko a tam už si s nima poradil hravě. Teď určitě Neo. Uvidíme pomalejší strategii ze strany Gambitu, vzhledem tomu, že Mou má na zádech svoje Vipo. Je to tak. Čtyři hráči směrem na B, asi nějaký rychlý map control, ale ty granáty tam lítají jako kulky u Verdenu.
No vidíme tady Moua, že je vytažený na tom Bčkovým logu, ale tady se potká s Pašou. A Molotov. Oni, Gambit určitě tuší, že to dvojité vypo tam stále je a že Paša každé kolo bude píkovat z této pozice, takže ten Molotov je tam velice chytrý. Proto i teď tam přichází smoke a Mou možná bude chtít jít kupředu. Tady a Paša bude... Bicels má úplně ten stejný nápad. Tohle to bude hra na trpělivost. Dobře. Tohle bude hra na trpělivost, kdo první ukáže nožku. Protože Flash. Paša... Utekl. Paša nebude čekat toto druhého hráče za smokem ovšem. Ale on o něm ví. Podle mě ho slyšel. Nebo minimálně se rozhodl, že to bude hrát defenzivněji, což ale vůbec netuší Mou. O čem však neví Gambit je, že Paša přeběhl na úplně druhou stranu. Přesně tak, jak... Ale Mou nakonec Pašu nachází, Nio však vrací na účavy a Mou přidává double kill. Krásně otevřel Mou dvouma fragama Nio na to Bčko. Je teď osamocený na Bčkovém plantu, krásný flash, ale Adrian tam měl předmířeno. A najednou tady nevede. A máme najednou situaci 4v2, uvidíme, jestli vůbec hráči Virtus pro tohle budou nějakým způsobem zkusit retakenout. Bomba je právě plantnutá a Snax tady jenom čeká s tím AWPčkem, jestli se mu někdo ukáže. Podle mě, pokud se mu nepodaří otevřít nějaký úvodní kill, tak to ani nepůjdou zkoušet. Ale to se nakonec povedlo Tazovi, takže určitá teoretická... určitě nepůjde o retake, ale hráči Virtus pro se teď budou snažit sebrat Gambitu co nejvíce zbraní. To je teď určitě jejich úkol. Nejen saveovat ty svoje, to ani ne, ale hlavně připravit o co nejvíce zbraní, což se jim moc nedaří. Tři ušky byly zachráněny na straně Gambitu. A Virtus pro teď budou mít dost peněz na to, aby se nakoupili do dalšího kola. Určitě, určitě, jak říkáš, tam se akorát myslím, jestli si už teď pamatuju, Tazovi podařilo stáhnout jeden gun, ale to bylo všechno, co se těmto polským hráčům podařilo ukořistit tohle kolo. Takže my můžeme jít do desátého kola, stav je 5-4 pro polské hráče Virtus pro. Vidíme obrovskou změnu, je tam jedno vypo na straně Virtus pro, ale nemá ho ani Snax, ani Paša, vzal si ho Nio. Je to tak, Nio už v 1.6 byl schopný a předvedl nejednou, že je schopen to AWPčko brát a dělat s ním famózní věci. Na druhou stranu v goučku už to nebere tak často, Snax a Paša přece jenom dokážou vyčarovat s tím AWPčkem lepší věci, ale jak můžete vidět, asi to záleží i na na nějaký osobní prostě chuti, jestli na to prostě Nio věří. Možná to záleží na spawnu, třeba měl Nio rychlejší spawn na Bčko. To je dobrá poznámka, no, přesně jak říkáš. Tam možná byl jenom dobrý spawn a... Každopádně Nio si nechává svoji vypo i po zbytek kola a vypadá to, že ho nehodlá nikomu dávat. Já si myslím, že si na něj věří, třeba to je vložené pozice, kde se cítí sebevědomý a... tady ta čistič oken už se chystá na svou vědomou pozici, vzitím Nio si připisuje první frag a to na doužu. No ale tady vidíme, že Tazovi už... stále nikdo neví. Tohle vůbec. By mohlo Gambit hodně bolet. Byali navíc za B-Space. A Taz okamžitě ukončuje Hučův život. Zbyli jenom Adrian a Mou. Kteří mají sice bombu pod kontrolou, ale mají už jen 40 sekund. Je to tak, jak říkáš, už jenom Adrian a Mou. Na straně Gambit. Tam to dobře přečetl Taz, který tam počkal se za tím smoukem. Vyloženě to nikdy netahal. Vlastně byl čistě dozad, počkal si, jak skočil z toho dropu, tam nemohl tušit, nevím, kdo už to přesně byl, ale nemohl tušit, že tam bude přímo já za tou zítkou. To byl Space, který skákal. Space, byl to Space, je to možný, který o něm vůbec netušil, takže to byl vlastně free kill dozadu pro Taze. Tady se ukazují ty zkušenosti. Hráči Gambitu určitě teď nechtějí si ho, chtějí být alespoň ten plan. A Adrian teď nachází Pašu, ale Mou bohužel nepřežívá. 7 sekund a Adrian ještě hlava. Možná s tímhle plnou bombou, 3 možná... sekundy, to už nestíhá, on to ví, teď bude muset umřít, dokud neskončí čas, protože pak by nedostal žádné peníze a... To se mu nakonec povedlo. To si myslím, že se mu povedlo. Já si myslím, že to stihl. Tam je škoda, že se mu nepodařilo plnout tu bombu a ty peníze pro jeho tým by byly určitě platný. Nicméně, nakonec si myslím, že to zahrál dobře, protože tu bombu by určitě nestihl položit a jestli ho tak by ho předtím zabili. On tady asi s tím smokem v ruce přemýšlel, že by to zkusil v tom smoku, ale asi vytušil, že by nepřežil ani tak. Tak se zkusil ještě z toho vystřílet. Nakonec zůstal jenom jeden hráč Virtus pro naživu, což je podle mě něco, co by Gambit teď měl brát všema deseti. No určitě. Skoro je totiž 6-4 pro Virtus pro a kteří hrají na CT. No určitě. Tak už by dávno tuto chvíli neměli získat kola a Adrian. Au, tohle muselo štípat i jeho babičku. Takový granát, ten bych tedy pod nohy dostat nechtěl. To teda ne. Povedlo se polským hráčům otevřít tohle kolo granátem, jak už si zmínil. A tady uvidíme Snaxe. A já jsem si teda čekal, že to bude vytahovat. A podle mě by se mu to i podařilo, protože měl tam... Snax to tam nevytáhne, protože on nemá moc informací o tom, kolik hráčů může být před Bčkem. A jakož mu nikdo nehlídá vodu ani mid, tak by to mohla být obrovská chyba, která by se Virtus pro nemusela vyplatit. Je to tak, jak říkáš, a nakonec se zahrál dobře. On tam možná jeden hráč s tím tekem byl oslepený, měl to... Podívejte se, jak jsou ty hráči ale... Virtus pro
nastakovaní v tom konektoru, oni čekají, který z těch dvou hráčů, jestli Paša nebo Snax, uvidí tu agresivitu ze strany Gambitu jako první a okamžitě ti tři hráči přerotují, případně na druhý side. Smouky už nám letají a vypadá to, že Gambit opravdu zautočí na ten Ačkový plant. Snaxbot je vyflešovaný do další defenzivní pozice, ze které není úniku. Samozřejmě jde o to, jestli ho zde budou čekat a jak rychle přijde podpora. Tas už si poradil s hlavou. Druhá hlava a Snax. No a nakonec Tas se o to musel postarat. Doužel mu to oplácí a stejně tak jiný, jo. Tak takhle by se mělo držet Ačkový plant, když hrajete za tetečka. Tas nám to úplně geniálně předvedl třema fragama. A o poslední se, nevím kdo to přesně byl, se postaral. Každopádně tohle výborně udržel Tas prýma dvouma hlavama, ještě třetí frag do toho přidal. Nenechal se vytáhnout, viděli jsme tam nějaký smoky od Gambit, ale nenechal se nějak rozhodit. A výborně zahraný od tohle in-game lídra. Gambit je na dalším eku. Tohle už je velice svízelná situace pro Gambit, protože oni už potřebují mít ten nákup. Potřebují dostávat ty kola, protože jakmile se dostanou na CT, tak tam kola se budou vyhrávat délku. Tam nebyla ani plant. Přesně tak. Už vidíme ten Glock Train, který míří směrem ke Snaxovi a Paša Biceps si také přidává po jednom killu. Tohle bude asi velice rychlý konec, Snax a jeho 9 nábojů. Na 20 tady dal Mouovi, ale tam ještě se snaží hanit, vidíme tady Tyka podání. Já jsem myslel, že i ten první frag byl Snaxe, nakonec ne, byl to Tas, ale Snax se to dobře třema fragama tohle jsou jako uhlídal. A další kolo v podání Virtus Pro? Tohle byla velice čistá čistka. Byla. Ale ono, tohle to ono to zavání, tam člověk dostane první jednu špatnou hlavu a i proti takovýmhle eku, ono to člověk to podcení a ale to se teď nestalo vůbec Snaxovi, který se tam krásně těma třema fragama uhlídal. Myša teď po delší době konečně vidíme poměrně kvalitnější nákup. Snax to tady zase vytahuje, ale přímo do snoupku a zabíjí Doužu, krásně vytáhnul, nádherná hra podání Snaxe. Výborně zahráno, a mezi tím ale padnul ještě Tas pod Mouem, takže nakonec skoro srovnání 4-4 Snax. A je to opět Snax, který drží vlajku Virtus Pro vysoko nad tímto Ačkovým plantem a až teď Space konečně stahuje dolů. A Bajali tady hází dost zvláštní smoke, aby se kryl před vodou. A hráči Gambitu zpomalili svůj postup na Ačko. A tam už se o něm ví, Hučovi. A že už to vytahuje. Teď kdybys vystřelil, možná by něco dostali nějaký hity, ale samozřejmě on to nevidí, to co my vidíme my. Takže nemůže tušit, ale teď už ho tam nakonec spatřil a Neo dostal na 20. Tohle by Huče a celý Gambit ještě mohlo hodně mrzet, samozřejmě Neo má 20 HP. Ten grál, ale on padne, přímo padne. Ne? Neo přežil s dvěma hitpointy, to snad není možné. By ale mezi tím vyměnil s Adrianem a Spacem a Neo teď s dvěma HP stojí na sajtu. Naprosto sám, je na hlava, Neo. Krásný flash, to byl od Paši, který se teď snaží ukončit to kolo a ten spray nakonec dotáhl do vítězného konce. Jedna na jedna situace, Paša si to pohlídal, tam jsem viděl, že dobře zahráli Neo, který zabil Splentu. Jednoho hráče Gambit, takže tam se ten nechal dobře vytáhnout, to bylo fajn, ale tady se pojďme podívat zpátky na Snaxi, jak to vytahuje do toho smoku, tohle je agrese největšího kalibru, co si tenhle ten robot z Polska dokáže dovolit, tady vidíme druhou hlavu, to je prostě neuvěřitelný tahle hra. Just Snax things. Je to tak. Je to a Snax opět, ten nemá dost, další agrese, tohle možná půjde přes... Oh! A to je škoda, že nepřišla druhá. To je velká škoda od Snaxe, ale viděli jsme do smoku tam přidat, ale mezi tím Mou a Adren a už je dobitý plant. A konečně se ta agrese jednou nevyplatila týmu Virtus Pro, je tam rychlá rotace, Neo teď zabije jednoho hráče. Space tady dobře. A Space už si na něm čeká pod balkonkem, najednou je to 2v3 situace. Bomba tiká, jak už můžete slyšet, tady ještě leží nějaký molotov, Paša tady půjde ze středu. Paša teď potřebuje, aby Bajali trochu odvedl pozornost, protože aby na sebe natáhl, úplně nemusí čekat, ale ne, tam už na něj čeká jeden z toho plantu už byl vidět, že? Ano, a Paša o něm také ví a Bajali si na něj počkal. A Bajali teď, ne, to byl Paša Bajse, který spatřili druhého hráče. To byl ovšem Space se postaral o Bajaliho, tak to je obrovská škoda. Tím tento retake víceméně končí, čas už totiž tyká tak rychle, že to ani Paša nemůže stihnout a ten už ví, že se musí stáhnout. Možná se ještě bude snažit ulovit Snaxu a VPčku, ale to už asi nestíhne. A Mou by ho tady bez taky měl počkat a taky že jo. Taky že jo. A máme tady pátý kolo v podání ruský Gambit. Tady jsme dobře podotknul, po dlouhé době vyšla ta nevyšla agrese Virtus Pro Snaxovi, i když tam jsme viděli ten fázum do toho smoku, tady se na to můžeme podívat znovu. Škoda, že netrefil i ten druhý kill. To je velká škoda. To už bych asi jeho počítač poslal na přezkoumání ke Gabenovi. Tam, ale ono to takhle vypadá, ale on člověk, když má sluchátka, má úplně ticho, tak určitě slyšel ty kroky a prostě to zkusil. Ale samozřejmě to nemění nic na tom, že Snax je hráč vlastně světových kvalit, jeden z nejlepších
jeden z nejlepších fragerů vůbec a i s tím AWPčkem dokáže dělat výborné věci. A to, že Paša v tom posledním kole, no to předchozím kole, pardon, nezvládl na konci zabitou mohu a vzít mu toho AWPčko, teď znamená, že Nio musí mít pouze Mac 7. A navíc Huč teď otevírá společně s Doužou kolo na Snacksovi. O, a teď tady tak zostal, mohlo to přímo pod nohy a Douža si na něj počkal velice chytře a taky ho jí zabít, takže situace 5-3 a tohle vypadá velice nadějně. Pro Gamby, tady jsme už vidíme, že se stáhli dva hráči Virtus pro z toho Bčka a budou hodně agresivně, což by nemuseli Gambit vůbec čekat. Na druhou stranu, hráči Virtus pro toho koho nemají moc co ztratit, ale Space rychlým double killem ukončuje téměř veškeré naděje. Paša Bicep si teď může střihnout veliký highlight, jen na V5 clutch by bylo něco, co už jsem dlouho neviděl. Clutch or kick, Pašo, ukaž biceps. Bá to, že bomba půjde na Ačko a Paša si rychle podkazu odchod. A no, tak, nebo taky ne. Samozřejmě sejhovat zbraň v posledním kole, to se stává maximálně u Silveru, což asi Paša upřímně není, i když je na spodu té tabulky. Je to tak, ale je potřeba si říct, že ne vždycky tenhle retake asi nedopadne. Tohle asi ne, no. Ne, že bychom tady Pašu. To je Douža, který přidává další kill. A my máme za sebou první poločas, který nedopadl úplně podle představ Gambitu. Vzhledem tomu, že hráli za teroristy, mají jen 6 kol. Obzvláště s přihlednutím k tomu, že vyhráli pistolky. To je pravda, takže automaticky další dvě kola si připsali. Ale já bych to ještě naházel Gambit do Flintu do žita během být nima. Samozřejmě taky bych očekával víc kol. Na druhou stranu 6 bodů je furt ještě dobrý začátek a je to určitě hratelný a je to aspoň něco, s čím můžou jít do té druhé poloviny. Pokud se jim teďka podaří vyhrát pistolkový kolo, automaticky máme, pokud se nestane nějaký zázrak, vyrovnaný skóre. A máme to na 9-9, takže... Všem čeho já bych se být Gambitu děsil, je Virtus Pro na straně teroristů, právě na mapě Cobblestone. No určitě. Jednak umí skvěle držet sajty, ale jejich způsob dobývání, když se na tebe rozběhne 5 agresivních Poláků s AKčkama v ruce, já bych utíkal pryč. I kdyby to bylo jenom online? Možná jo, že? No my se tady koukáme teďka na Nia, legendu polské scény a vůbec Counter-Strikeové scény. A teď možná bych vypálil ten rok špatně, ale možná mě opravdu někdy rok 2008-2009 zvolen nejlepším hráčem světa. A samozřejmě v 1.6 ještě bývalý. Ale jde vidět ty zkušenosti z tohohle polského týmu. Samozřejmě sálají a jde to na jejich hře vidět. A my už jsme tady v pistolkovém kole. A vypadá to, že Gambit se snaží tak nějak protiútočit na Virtus pro jejich vlastní strategii. Rychlý A-long push, který moc nevychází, tady mu navíc byl zaflešovaný. A Huč má pouze 7 HP, je tady schovaný v rohu, ale ta si ho velice rychle všimnul. Vyjali ta z každej po fragu, takže najednou máme situaci 5-3. Douža tady je poslední sám na plentu, uvidíme co předvede, nakonec nic, Bialy mu dává hlavu. Ej, Dren, ale pěknou jedničku. Pěknou jedničku dal. Ale tohle se obávám, že bude asi tak všechno. Tohle by mohl být nůž, nebude to nůž. Teď mě Snax tedy trochu zklamal, tohle je přesně ta situace, kdyby vytáhl nůž, a skočil kolem rohu a naparcoval si ho k večeři. To se nakonec nestalo, bomba nám už tíká. Má flash, má decoy a také ho čeká jeho vlastní pohřeb. Rest in peace. Virtus Pro tedy vyhrávají to pistol round, které ne aniž tak potřebovali, ale určitě se jim bude hodit, aby hráli více v pohodě. Oni ví, že teď jsou na té lepší straně a že Gambit jsou ti, kteří musí začít makat. No určitě. Teď uvidíme tam nějaký force, předpokládám. Je to tak. Ano, je to force. Ta ČZ i s tím dealem, to vše bude dost nebezpečné a Virtus Pro by měli být dost zkušení v této situaci na to, aby si to pohlídali. Mm-hmm. 3 hráči teď na Ačku, to by znamenalo, že pokud se Virtus Pro rozhodnou jít na B, měli by tam mít velice ulehčený průchod. Je to přesně tak, jak říkáš. A my tady vidíme, že Virtus Pro se snaží nějak otevírat ten Bčkový long. Ale zatím asi ne úplně nic agresivního, i když vidíme už na mojí mapě, že jo. Že už se tam začínají pomalu rozbíhat. A něco vidíme je, že hráči Gambitu vyloženě hazardují a doufají, že Virtus Pro půjdou na ten Ačkový side. Troufnu si říct, že v momentě, kdy Gambit zjistí, že tohle je Bčko, tak se stáhnou a budou chtít sejovat všechny ty armory a pistolky i do toho dalšího kola. Ale když tady Space nachází Snaxe v dropu, má sice pouze UMPčko, ale i tak si může nacházet dost škody, protože UMP má přece největší armor penetration ze všech SMGšek ve hře. Přesně tak, ale bomba nám už tíká. A vypadá to, že hráči Gambitu jdou velice pomalu, ale teď už začíná ten push a ta zde k zemi. Huč si připišuje tento kill a... O, tady ale se neví o Pašovi, který to tam pouští, nakonec jenom jeden frag, byl to Nio, kdo zabil Moa a Adrena. A teď už je to všechno jenom na Niovi, tak uvidíme, jak tuhle situaci 1v2, bomba nám tíká, čím dál víc na hlas. Tady došli náboje a Huč, krásnou hlavu na Nia,
a my vidíme, ty ses obával z začátku, aby náhodou, když to půjde Bčko, jak tohle se hráči Gambitu zvládnou a ukázali, že ten retake v pěti... To snad není možné, tak půl sekundy mohlo zbývat, tohle bylo velice těsné. Že ten retake nakonec v pěti se jim vyplatil. Ten retake se vyplatil vzhledem tomu, že Snax prohrál svoji bitvu v dropu. Kdyby Snax zastřelil Space v dropu, celá situace by se podle mého názoru vyhlala úplně jinak. Je to možný. Byla to klíčová situace, bylo to 4v5 a hráči Gambitu věděli, že prakticky nemají co ztratit. Určitě, ale tady vidíme, že i ten Force se umí pěkně vyplatit. A Gambit jsou tím jasným důkazem. Upřímně, abych řekl pravdu, moc jim nevěřil to minulý kolo a ani ty ne, podle toho, co jsi říkal. A nakonec nás oba dva přesvědčili o tom, že i to deko nebo ten Force se dá dobře zahrát. Tady už vidíme, že postupně na to Ačko padla bomba s Pašou. To je nepříjemný pro Poláky. Takže ten úvodní kill si připsal Mou. Druhý a nakonec třetí už se mu nepodaří. Snax se nakonec přežil a má jenom 20 hiltů. Tady už Neo vybíhá z toho středu nějaký fleše, takže nevidí. A tady půjde asi na dozad. A krásnou hlavu na Adriana. Do už zatím vrací úder. Takže situace 3v2, 3v1. Huč nakonec zabíjí a ta se to promiň, že jsem mě nepustil ke slovu, ale prostě nešlo přestat. To vůbec nevadí, řekl si to velice přesně. Já bych jen doplnil, že v tomhle kole se Virtus Pro určitě snažili o rychlý postup na Ačko, aby získali alespoň plant a těch $800 na každého hráče. To se jim nepovedlo, byly tam dvě UMPčka a rychlý rotate všech ostatních hráčů Gambitu. Teď bychom mohli vidět nákup teoreticky ze strany Virtus Pro. Ano, přichází. Je to ale dost slabý nákup, sice 5 AKček v rukou Virtus Pro je nebezpečná věc. Není tam však dostatek granátů, teď už ani nemají žádný smoke, bude to jeden flash, druhý flash a rychlý náběh na site. Najde jako první Adriana. Bajali nakonec Adriana našel, je to tak, takže a je to opět Snax, který prohrává svůj duel v dropu, je to velice... Po druhé nebo po třetí. Nakonec situace 4v3. A vidíme, že jeden z hráčů Gambit už je na plantu, je tam smoke, takže se tam přestřeluje asi do smoku, ale Space a Mou vrací úder, mezi tím Bialy a Paša, takže situace 2v1, bomba začíná tikat, je to tak, a tohle už bude všechno jenom na Mouovi. Mou má 23 životů, jakmile si ho Majali nebo Nios patří, tak půjde k zemi. A Gambit tedy opět prohrávají kolo, které si prohráli tak trochu sami tou agresí. Byl tam Adrian, který vlastně s jedním flashem vyběhl do nějakých 4 hráčů Virtus Pro. No jeden se určitě stihne otočit a takovou salvu nábojů z AKček by nepřežil ani pancířovaný tank. Asi ne. Viděli jsme tam opět, jak jsi zmínil, Snax asi už po druhý nebo po třetí prohrál ten souboj v dropu. Což tentokrát se to výjimečně Virtus Pro nevymstilo. Teď se to přesně jak říkáš, Virtus Pro zrovna nevymstilo. No a my si můžeme jít do 20. kola. Stav 11-8 pro polské hráče, teď už vidíme, že Snax už tady vyběhl, první hlava, druhá, nakonec ne hlava, ale kill to je. Tady ještě Paša se postará o Moua, takže tohle to bude dost možná i clean and easy, i když Houč je tady, tak clean and easy to nebude, Houč první hlava. Tak zakřikl, je to tak. Ale nevadí. Ta nakonec ale vrací a Douža je tady sám osamocený v konektoru, jen s USPčkem a asi bude čekat nějaký exit track, bomba půjde na Ačko a kdyby tady odchytil, to je tuším Snax. Pořádně to taky nemůžu přečíst. Tak či tak by mohl mít aspoň nějakou zbraň, ale teď byl spacen a Neo ho posílá pryč z této mapy. Z tohoto kola. Takže 12. kolo, jestli se nepletu v podání Virtus Pro. Přesně tak. Gambit teď samozřejmě sejvovali veškeré peníze, které mohli, aby se mohli nakoupit do toho dalšího kola. Gambit už teď nemůže dávat nějaké double eka, už tam ty kola nemá tolik dispozici, protože už mají 12 a budou chtít určitě přidat víc. Určitě, i když to jedno deko se jim, nebo jeden ten force jim vyplatil, podotkl si správně, že tam bylo, jestli to nebyl dostat možná úplně čistý jako, nebo jestli tam byl nějaká CZ1, ale moc lidí tam pistolky nemělo a bylo to přesně z tohohle důvodu, aby bylo víc peněz na ten buy round. Vidím tam Umova a AVPčko, že s tím říká... To není jenom AVPčko, to je Glasscannon, on nemá armor. A jo. To by mohlo být obrovský problém, pokud mu přiletí nějaký granát pod nohu nebo cokoliv takového. Tady bude musí fragovat, tady si nemůže dovolit. Také tam vidíme Famas na Doužovi, ten nákup není úplně ideální, protože je tam jeden defuse kit. Teď už tam je jenom ani flash granáty. A hečko. No, ani granáty nejsou úplně ideální, vlastně skoro nulový. Virtus Pro teď hrají dobrou mind game. Chtějí od Gambitu, aby po ně naházeli všechny ty své granáty, chtějí, aby je využili a aby je poté neměli do té retakeové situace. Přesně jak říkáš. Vidíme opět dvojky push do dropu a Neo tentokrát jde ten první, není to Snax a daří se mu ukončit život Douži. A Gambit se teď bude muset bránit Virtus Pro. Je to Space, který si poradil s Pašou, ale Bajali mile rád oplatil tuto laskavost. A tohle smrdí 13. bodem, dámy a pánové. A také to zavání savem Gambitu.
Je to tak, je to tak. Mou tady vidíme, jak se již na začátku kola podotknul. Nemá ani vestu, takže tam ten safe je naprosto logický, aby aspoň tu vestu si do dalšího kola mohl koupit. Hůč, tady má M4, vidíme. A také má defuse kit. A ještě má defuse kit k tomu. Někdy vám takový defuse kit může zachránit život. Counter-Strike určitě, jak říkáš, 4v2. A bomba nám tíká, takže tak jsem říkal. Bomba nám dokonce i vybouchne. Bude to 13. kolo pro Virtus Pro a Gambit do toho dalšího kola nebude mít úplně ideální nákup. Ano, to vypo s tou M4. Pokud se jim to podaří zachránit, budou samozřejmě klíčové. Kam myslíš, že mou s tím půjde? Já očekávám na Bčko. Že si bude držet to, ten Bčkovej long. Uvidíme. Bude záležet na tom, jaké zbraně si k tomu Gambit dokoupí. A taky možná podle spawnu. Podle toho, jestli bude mít dobrý spawn mou, tak by to možná mohlo jít. Každopádně Gambit už to určitě ví, kam svého snipera pošle a my se to každou chvíli také dozvíme. Ne, těm, co se tady přestaneme koukat na Hůče, Spejze a Kouče. A víme tam, dvě, jak jsem říkal, dvě UMPčka, jenom jedna ČZ-ta. Tohle by, tohle hra bude hodně stát na mouvy. No rozhodně, tam pokud se Virtus Pro rozhodne jít jeho směrem a on přidá nějaké dva killy, jakože nepřidá ani jeden, protože se rozhodl, že už toho má prostě dost. Tas tady prostě nahulvát a vyběhl, dal dvě hlavy, má plant, bijali paša, každej po fragu už a může mít domů, protože jediný, co tady předvedl Hůč, je jeden frag, ale tohle už je znovu snor. Jeden frag dropu a Hadeko tam zabil, znovu Snaxe. Ten by se dropu měl vyhnout jako čert křížu. Ale pojď, tohle bude knife a tohle jsme, a je to tak, knife! Máme ho tady, vyřezal Hůče, no tak to je krásný první zápas a už se to tady takhle řeže. No paša, tomu se teď třepe biceps z toho z karambitu, jak mu ho tam pěkně nařízl Kupka. Pojďme se na to podívat znovu. Paša Bajsem dostal chuť na krvavý steak a došel si pro něj. Tak penízky doma, 14. kolo taky. Hlavně kromě toho, kromě té ekonomické výhody, to bude také velká psychická výhoda. No určitě. Dostat nůž v takové situaci, no já bych se šel zahrabat. Možná proto to my dva nehrajeme a jenom komentujeme. No a my můžeme jít do 23. kola. A my tady vidíme nějaký ČZ-ty, nějaký Deagle tam je na straně Gambit, ale jinak opět zase Force, což už opravdu nevypadá dobře. V této situaci už Force případně může přijít. Kdyby tady přišlo čisté eko, Gambit i v této situaci víceméně hrají o prodloužení. Trochu si říct, že pokud se Gambitu podaří nějakým zázrakem vyhrát tohle kolo, Virtus Pro si stejně z této mapy odnesou vítězství. No určitě. No, samozřejmě nikdy nepředbíhejme, ale... Gambit už teď stojí Robníkovi na lopatě a jenom o to, jak rychle je do jejich hrobu zvláknou Poláci. Abych to zase nezakřikl, protože tady vidíme další dva fragy. Hůž tam brá, takže to nese nakonec situace 3v2. Takže jsem je možná odepsal hodně předčasně, ruské Gambit. Už je to jenom Taz a Snax za Virtus. Vidíme, mají tam dva smoky, je tam jeden molotov, který by určitě měl přiletět někam na site. Určitě. Takže Virtus Pro by měli být do zkušení na to, aby si tohle pohlídali. Ještě možná u treku někde, no. Někde. Ale tam uvidíme, kdo koho první uvidí. Tam ještě podle mě ani nikdo neví, kde jsou, kde tam kempí. Ale hráči Gambitu už jsou velice nepříjemně nastakovaný právě tady na tomto Ačkovém plantu. Oh, a Adrian nachází Snaxe. Přidá druhou, ukáže nám kamera, jestli dá. Nakonec ne, nakonec je to jenom Taz. A teď se tady si hraje naschovávanou nahoženou. Jak na hlava? Tohle je situace 1v2, tohle bude fake, je to tak, ale bohužel se našemu Douži, který byl schovaný za stromem. Je to obrovská škoda, Taz neměl úplně špatný nápad, ten fake plant byl dobrý, ale možná neměl skákat nahoru. Byl to určitě rozumný jako fake plant, tam by v téhle situaci, kdyby to šel jako nahulvát a poušet a rovnou to plantovat. Navíc Virtus Pro mají dost peněz, ten plant nebyl zas tak důležitý, takže určitě zabít hráče a neplantnout kvůli tomu bombu se určitě Taz rozhodl správně. Snax má teď opět své vipo v ruce, to AKčko si to už nasejvnul, Mou tam má svoje vipo a tohle kolo bude ještě hodně důležité. Teď si trofnu říct, že Hůč netrefil ten svůj smoke úplně ideálně. Co nám sem leze Devil? Devil už odešel. Už odešel. On se šel podívat, jak se to správně hraje. A jo. No, takže Devila komentovat zatím nebudem, to až budou hrát hráči Envias. Nicméně my jsme v 24. kole, stav je 14-9 pro polské hráče Virtus Pro. Opět tady vidíme Bioround, což vidíme samozřejmě rádi, protože ty kola jsou mnohem zajímavější. A když tam vidíte ty artsky na každé straně, tentokrát ji opět drží Mou a na straně Virtus Pro už to není Nio, ale je to Snax, který si tentokrát vzal to AWPčko do svých rukou.
Zatím je to tak asi... A hráči Gambitu teď dost hazardují, protože ve třech hráčech na Ačku se moc stabilně nehraje. Moc ne, na druhou stranu tohle se může pěkně překvapit a vypadá to, že se jim tento hazard nakonec... No, nebudu nic říkat, moje predikce zatím vychází asi jako moje matematika, jelikož jsem z ní nematuroval, tak nevychází vůbec. To bylo tady vidíme Taz, který ze schodu zabije Adrena. Takže ten úvodní pick si připsal a je to... Podle mě tohle se bude jenom fake, protože vidíme Virtus, tři hráče Virtus Pro před tím Ačkem. Na těch hradbách. Na a navíc na hradbách. Už se tam vrací i bomba. Jde tam i pátý hráč a Mou. Teď bude velice důležitý. Vysnul první střelu a letí tam Loto. Musí se okamžitě přemístit. Tam jíst Huč. Jeho poslední ochrana už je vymazána z tohoto kola. Mou nakonec zabíjí Taze. Ale oni hráči o něm ví. A druhá noha. Tak jak to poprvé, jak to na začátku mysnul Mou, tak teď dal krásný frag, to byla a je tam Douža, který vytradoval s Niem a s Bajalim a Páša Biceps ukončuje Mou život. Je tady Space, který má před sebou 1v3 situaci, bomba bude položena. Ale o Space se tady neví, takže a druhý frag si přidává, 1v1 situace. Teď ještě tam dojde na jetu. Wow, Space tady předvedl krásný klač, 1v3. Teda se přiznám, že o Spaceově až tolik se nemluví, není to žádná... prvotřídní hvězda, ale tohle 1v3 Space situaci. Měl dokonalou pozici v této situaci. Vůbec se o něm nevědělo, to je pravda, na druhou stranu i ten třetí hráči frak. Virtus Pro už nemohli přerušit ten plant, tam zbývala 1 sekunda do konce kola, oni už se toho plantu museli držet. To hráč, který plantoval bombu, podívej se. Fakt, že jo? Pochopil bych toho prvního, ten Bialy se vlastně toho všiml, takže tam prostě jenom prohrál ten souboj. Ale Paša, nerozumím tomu, proč se s ním hned pikoval, proč prostě nepočkal, nehrál to trošku na čas. Paša Biceps, on věděl, kde je, protože on z té pozice zabil Mova, který tam měl vypo. Takže Space moc dobře věděl o Pašovi a on se musel pustit do toho fightu. Aha. On no, ze své pozice totiž smysl. Neviděl na bombu. To zase dává smysl, tak v tom případě se omlouvám Bicepsovi. Ale stále díky plantu lepší nákup Virtus Pro. Ta Mac 7 sice je dost použitelná na této mapě. Všem to je takové. Úplně k ničemu, když tady máte Huče, který rozdává hlavy jednu za druhou. A pojď, Adrian si došel pro flashnatého Taze a Gambit začíná velký comeback. No je to tak, asi jsme hodně rychle odepsali. Nutno podotknout, že Gambit je přesně ten tým, který na lanu je schopný dělat neuvěřitelné věci proti nejlepším týmům světa. Takže tohle je dost zajímavá pozice. Neo se teď dostal dozad Gambitu, ale on, on má na svých zádech bombu. Tak teď nerozumím tomu, proč to šel takhle obcházet na to. Ačko zrovna s bombu, nebo minimálně... Virtus.pro nemohli vůbec vědět, kolik hráčů Gambitu hraje na Ačkovém sajtu. Asi tušili, že tam budou jenom dva. To je pravda. A je to docela zajímavý, že ty Gambity opravdu hrajou tři hráči na Ačku. Huč teď i se 17 HP dokázal ustřelit Bialimu. No. Hlava to nebyla, nebudu říkat, co mu asi ustřelil. Každopádně Snex už tady asi bude jen saveovat své vipo, má proti své poslední čtyři hráče. Miss. Jeden miss a to je v této branči konec. Až nezvykle moc missů vidíme v tomhle zápase. Jak od Moua, tak i od Snexe. Samozřejmě jsou to většinou jenom ty úvodní, pak už se jim ten frag podaří dát. Ale AWPčkaře, kvalit jako je Mou nebo Snex. Zrovna jsou to docela easy fragy, když se na to člověk pak podívá i zpětně, tak to není jako nic, žádný fliky, nic jako brutální skill, co by na to potřebovali, ale asi hraje i nervozita a to, že je to první zápas, úplně nový turnaj, takže to určitě má svý, ale tady Douža! Druhý kill, třetí kill nepřidá a Paša Biceps nakonec zabije Adrena, tak to je přesně ta zbytečně přehnaná agrese, která se nemusí vyplatit proti nákupu, jako teď například Virtus Pro mají. Dívejte se, jak tady je krásně bus Pašu hodili nahoru zpátky na schody, to udělali velice chytře. Máme dva hráči Gambitu totiž na straně B zemřeli, tudíž okamžitě jeden hráč z Ačka tam přispěchal do konektoru, což znamená, že Virtus Pro se teď budou muset podotýkat pouze s jedním hráčem na Ačkovém sajtu a Snax ho okamžitě vymazává. Už teď udělal obrovskou chybu, že byl takhle vytažený, ale co měl dělat? Byl tam sám a bomba už nám pomaloučku rotuje po Ačkových hradbách. Potřeba vědět informace, jak říkáš, byl tam sám, neměl jinačí možnost. Bajali tady teď udělal možná i to nejlepší, co mohl. Našel aspoň jednoho hráče, dokázal ho nahitovat na 9 HP. Ale podívej se na ty životy, Paša Biceps navíc má armor. Nebude tak lehké ho zabít, pokud nedostane instantní hlavu. Jak říkáš, je to sice situace 1v2, ale ty hilty na straně Gambitu vůbec nejsou ideální. 19-9. Teď na to mají doplatil Mou, jak říkám, to je situace najednou 1v1. A nakonec Space! Jak se tohle stalo? Jak mohl Space neumřít, když měl pouhý 9 HP? Tohle bude Pašu asi ještě hodně mrze, pokud se dozví, kolik opravdu HP znal. Tak se to mohlo stát. Z produkce tady dostávám informaci, že chceme prodloužení.
tak uvidíme, jestli nás hráči na serveru vyslyší. Je to tak možný, protože Space tady otevírá, vlastně to už je druhý kolo v jeho podání, další situace 1v x, teď to bylo 1v1. A dívejte se, jak se s ním poradil, 100 hill tu Paša. Já tam stačil jeden hit, říkal, pokud nedostane hlavu, měl by to kolo vyhrát. Ale i tak... Nedáš, dostaneš, kámo, i v CSku. A máme tady najednou vyrovnaný zápas 14-12. Já teda už čekám jenom odbím, kdy půjde Virtus Pro do EK. Já čekám, kdy si Virtus Pro vezme timeout. Jo? A to je pravda, ještě jsme neviděli ani timeout. No. Mou se tady snaží hrát na Snaxe, vytahovat s tím AWBčkem. Byť hráči Virtus Pro, tak se teď mohou vyvyhnout. I když má hodně misů, tak přeci jen oni žádné vypo nemají. Ty AKčka jsou daleko lepší, když fungují spolu a teď jsou dost roztažení. Ten úvodní pik už Virtus Pro dlouho nevyšel. Mm-hmm. Je to pravda to, co říkáš. Kdyby teď převedli nějaký setpiece například na bečkový site, tak by se jim to ale také nemuselo vůbec mstít. Tam jsou totiž teď 4 hráči Gambitu a Mou teď hazarduje sám na Ačkovém plantu. Virtus Pro to samozřejmě nemůžou vědět, ale nejspíš to nějak tuší, protože hned dva hráči a jeden z nich s bombou zatím mají pushovat ten Ačkový long. A jak? Ano, správně si podotknul, že ta bomba je na Ačku. Oh, ale Neo je tady v dropu, to už musel slyšet Douža, taky že ho zabíjí a nakonec druhý frak si nepřipsal, protože Bial mu dal mezi tím hlavu a tady čeká na v tom dropu, nevím na koho to přesně, ale teď tam uvidíš ještě druhýho hráče, tam dává nějaký hity do těch vratů, pouští molotov, takže situace 4v3, vypodání Gambit, Mou tady vidíme, dává krásně Snaxe, Adrian přidá další frak na, a Paša! Paša jeden, druhý a přijde třetí a čtvrtý, že by Paša odčinil tu chybu z minulého kola, opět je tu 1v2 situace a Space a Adrian proti němu. Aha, tadyhle už všichni svatí musí stát při Pašovi, protože zase tam ten Space, Adrian zabíjí Pašu. A opět je to Space, opět. Poslední žijící člověk Gambitu, dokáže i na potřetí zachránit Gambit. Pojď, a nedokáže, Paša Bajsem získává ten quadra kill. Tak Paša už si mne ruce, dívej se, a už si jede pro všechny své fanoušky polský, je vysmátej, je v dobrý pohodě, to samozřejmě rádi vidíme. A i fanouci Virtus Pro, teď se mu to krásně povedlo, 1v4 vlastně zahrál. Úplně neuvěřitelně. Mám asi dobrá miskomunikace, protože ten flash přiletěl dveře a místo toho, aby pořádně flashnul Pašu, tak jeden z hráčů Gambitu flashnul svého spoluhráče. Tím pádem tam nemohl přijít ten instantní refrak a Paša měl možnost se přemístit a vyhrál to kolo. To bylo 1v1 a vyhrál. Každopádně 1v4 klač opět určitě také hodně pomůže psychické stránce Virtus Pro, kteří po těch pár prohraných kolech už se nemuseli cítit úplně sebevědomí. Paša už je nahypovaný, to už na něm bylo vidět. A mu stačí dát jednou 4 fragy a už je zase ve svým. Nicméně my jsme dost možná v posledním kole. Uvidíme. Doufujeme, že ne, tenhle souboj je tak napínavý, že by si opravdu to prodloužení teď přál. Já klidně taky. A tady máme Bajaliho, který je pod velikou palbou. Má tam dostatečnou podporu a nakonec je to Paša, který umírá. Je to tak, Bajali nakonec přidává, ten frag získal, takže 24-4, tam už ale byl jasný flash. A tohle, dámy a pánové, bude konec prvního zápasu s největší pravděpodobností. Je to ještě na můj, nechci samozřejmě, tak chci. Ne, že bychom chtěli, ale tohle je konec, dámy a pánové. Virtus Pro vítězí na první mapě 16-12. A i když trošku s malými potížemi si připisují tu první výhru a posunují se tedy do Winners Match, který se bude hrát ještě dnes večer. Je to tak, jak říkáš, nakonec krásný zápas, když jsem měl už strach, že to dopadne hodně, hodně nevyrovnaně, že už to bylo nějakých, myslím, 14-8 nebo 14-7, jestli si dobře pamatuju. Bylo to 14-8 a Gambit tam neměli vůbec ideální nákup. Tam jednoznačně měli Virtus Pro vyhrát 15. kolo a 16. konec. Gambit se nakonec dokázal ještě spružit, dokázal ještě fightovat, ale nakonec to nestačilo, ten fight přišel dost pozdě a ten deficit z té první poloviny, kde získali jenom 6 kol za teroristickou stranu, se nakonec projevil jako fatální. A ještě prohráli první pistolkový kolo, takže to je určitě taky na to mělo svůj vliv. Líbilo se mi tam Gambit a dobrý dva forcy, velice mě překvapil Space, to musím říct. Bušilo by mě srdíčko ty situace 1v3, potom 1v2, nakonec to zahrál dvakrát výborně, dvakrát podržel, ještě dal nějakou teoretickou naději svýmu týmu. Nakonec to nestačilo, protože jsme tam pak viděli krásný klač 1v4, teďka ke konci od Paši, to bylo neuvěřitelné, co tam dokázal. Bylo přece tam podotknul, že nebyly tam úplně ideální ten teamwork, kdy tam šly špatný flashe. Paša si to dobře přečetl, tu situaci, dokázal urvat první frak a díky tomu, jak ho urval, tak mohl prosejít do situace další 1v1. Myslím si, že jako velice dobře zahraný, jak ze strany Virtus Pro, tak i Gambit jako rozhodně nepředvedl žádný špatný výkon a upřímně se těším na další zápasy tohohle týmu. Přesně tak.
Virtus Pro tedy ukázali, že opravdu favoriti jsou nejenom na postup ze skupiny, ale možná i na celkový titul, což by se po nezrovna pěkném výsledku v Kyjevě jim určitě hodilo. Je to tak, jak říkáš, Virtus Pro se podařilo vyhrát E-League, což je samozřejmě obrovský úspěch. Na druhou stranu, jak si dobře podotkl, v Kyjevě se jim vůbec nedařilo, nedokázali postoupit ani ze skupiny, neměli tam úplně ideální zápasy, takže si myslím, že si teď dobře smlsnou. Myslím si, že jim to dobře navnadilo, je dobrý vyhrát první zápas, člověku to dá sebevědomí, celému týmu to dá sebevědomí a takovýhle oldschooleři, jak jsou z Virtus Pro, určitě potřebuju. My vám děkujeme, že jste nás sledovali. První zápas jsme tady poprvé, takže měli jsme trošku trému, ale nakonec to díky Gambitu a Virtus Pro z nás spadlo a my se za chvíli z nás budeme těšit u dalšího zápasu. A bude nás čekat dobrý zápas Cloud9 proti Flipside Tactics. Takže zůstaňte s námi, vás zdravíme tady odsaď ze světa z Hitpoint Studia a těšíme se na vás. She will probably give birth like in 1 week or less, so he just couldn't come here. He wants to be there with his family, and we totally support it. Okay, well, congratulations to Cuban and best of luck on that. And so going forwards from here, Taz, how do you see your chances in this competition for you and the guys? When? In this competition, like going forwards in the rest of the matches, like the rest of the competition, who do you think is going to be tough, or maybe who do you think you're worried about? We are here to win. That's it. Just you're here to win. Yeah. All right, everybody. Taz is here to win. Thank you very much for your time. We will head back to Alex and the guys on the desk. Victor, sometimes a man of few words, but they are powerful words almost always. Great stuff then from Taz as VP. Do stabilize after, I'm just going to say that the two people to my left were a little nervous that they may have thought the game was over a little too soon. Yanko's like, he's written down in his notes, VP win, easy life. And he's sitting there getting a little sweaty as Spades just turned up. It was like, that's just the lights, Alex, just the bright lights. Yeah, okay, okay. But I mean, Gambit seemed to turn things around. I think that at times VP just like, to make it hard for themselves, right? In some of the rounds, which should be pretty much an easy win for them, they get overly aggressive, a bit, you know, undisciplined in their play, and they get punished for it by Gambit, and that really prolonged the game. The force by that Gambit won after losing Pistol, and they then win another one when VP had 14 rounds. So in the end, it was a dominant performance from VP. To bring Metis's words up here, Chad, he said that it was obvious that VP were the better side in that one. Do you agree with that sentiment? Yeah, I agree. It seemed like they took their foot off the gas a couple of times there, and it really hurt them. But they were the best team. And you could see, like, when they were in situations where people needed to stand up, everybody did. Like, you saw that 1v4 from Pasha towards the end there. I was like, all right, I've had enough of this, guys. Let's just win this round and get it over and done with. And everyone had their moments like that. Bailey was dropping bombs, and so was Taz, just going off platform, entering onto B side. It was great to see. And I mean, this is where I think we have to just kind of appreciate that Virtus Pro do have this kind of, okay, we've won now, turn off the gas a little bit. I think Yanko, you're kind of hitting the nail on the head there, that you do witness it more and more often, that they just kind of like, okay, we can kind of go 50% capacity now, we're nearly there. I think they get a bit too relaxed and they just want to have fun in their play, so to speak, right? Because playing disciplined and playing safe to win the round, it's not always the most fun. It's fun running around with a MAC-10 trying to get kills, but then you die, your teammate is low HP with the AK, suddenly you're in a 3v4, they've got weapons and there's a lot of time left for them to work with, and things go south for you really fast. And actually, you can have a quick look at the stats here, because this is where things do get incredibly interesting. 30 for Bialy. He was spectacular throughout all of that one. And it's actually not necessarily the most common sight to see Bialy at the top of the scoreboard. It's true, but I think he thrives against teams like Gambit, which are okay individually. Some of the players are up to par with him, but also, more importantly, tactically, you see that Gambit on their T side was mostly going for some contact plays, you know, letting Mo go first, and that's something where Bialy thrives. He's an extremely strong mechanical player, so aim duels is something that you don't want to give him, and he had a lot of control over that B bomb site. I mean, you saw that round from Mo, he just shut Virtus Pro down like a Rambe. It was ridiculous, just rocking it through that AWP. You got that double wall bang too into soon, drop. Man. Did you see too that? Soon. Too soon. Sorry, shout out to my man. they had little glimmers of specials, like kind of something quite exciting. I think Spaze had 2 1v X's, didn't he, back to back? So Gambit again flexing their muscles, but it does seem like a kind of, the bottom line is Virtus Pro better side in the end, fumbled, managed to pick up the win. Anything more to say, closing thoughts on this one before we do take our break?
I'm a bit disappointed by Gambit because you see it in their T sides. It's, you know, they wanted to go for that B execute one time, but they get one counter flash where people are blind and then they're just stuck. And, you know, their pop flashes already went through. Now they have to run through a smoke with no flash. So they stay around and VP just pop flashes again. Someone clears the B platform and they hesitate too much. You could see with VP, when they were T, they had a faster pace. They were much more determined in their executes and they just plowed through Gambit in those gun rounds. The Virtus plow got going, at least in the first half. Any closing thoughts from you, Chad? No, you did see glimmers of that plow. Like the T-pistol round for VP, they just rushed A. You know, nothing special. If we can see more of the plow over the weekend, it'll be good CS. It will be good CS, and it is a good start here in Bucharest for the DreamHack Zowie Open. For now, though, we do take our break. We did get to witness Cobblestone. And before we do go, of course, a reminder about the Score Esports application. Grab it on your smartphone, enables you to keep track of that 30 bomb Bialy just dropped and all of our news and stats and articles surrounding it. So you go grab that, and we're going to take a break. And we do come back, you get to see another game. This time, we get to see the North Americans on stage going up against Flipside. We'll be intrigued to see if they can replicate their offline success or if they're going to be back to their online ways. We'll find out after the break. But you did just witness Virtus Pro versus Gambit. Gambit pushed them in the first, even in the second, but it did look like the Poles had a little too much to offer. A spectacular start here in Bucharest, and we'll be right back after the break with more of the same. Exclusive Black Equalizer brightens dark scenes without overexposing bright areas. Use the S-switch to quickly access the setting and switch between save modes. Adjust the angle effortlessly for maximum comfort. Also a marketplace. Remember G2A.com, the best video game store ever. We'll be right back.
Tyhle ty trička už všichni znáte. Nuda. Ale teprve teď přichází ta pravá bomba. To. Tam chybí nějaký písmeno, co to je za blbost? Proč hit point? Protože, vole, hrajeme karty a máme co? Nemáme nápady. A nemáme čas na vlastní nápady. Jo. Objednávej originální trika. Objednávej trika právě teď. DreamHack Zowie Open started with a bang as the Poles do dispatch of Gambit here in Bucharest, and that is the beautiful city on your screens right now. We're in Romania for some Counter-Strike, and it's our second game of the day, a six-game day to look forward to, and they're all battling to get closer to not only that trophy, but 100,000
cold, hard cash. Dollary dues as well, if you're wondering the currency. I'm your host, Alex Machine Richardson. And we're venturing already into our second game. I've told you what we've had already, but now you have a different one to look forward to. It's time to see what the boys from across the pond are capable of. And just to reiterate ourselves, of course, the viewers change all the time. I think we start right at the beginning by suggesting that Cloud9 have been turning heads recently. It does seem like they have kind of managed to lock themselves in at that top spot currently within North America. Would I be a fool to say that, Chad? No, so I think they're the best North American team at the moment. Right. Obviously, we're not including, you know, the Brazilians. Even though North American, North American, all the Australians. Which Australians? Anyone? Yeah, none of them. They don't exist. Anyway, definitely, I think Cloud9 are the best North American team at the moment, and they've shown that offline and online. Yeah. You know, this addition of Stewie, and that, well, he's been there for a while now. Now that he has a friend in Automatic, they're explosive. Right, and I think that's the question is has it just been that catalyst? I asked you before, it was just kind of, you know, goodbye Slemmy. I think I assumed that, do you know the story there, Yanka? Was he going to a coaching role at any point? It seemed like that was a good fit for the Cloud9. I feel like they wanted him to coach, but he still wanted to play, and now he's nowhere to be seen, so it's all speculation at this point, Alex. I have seen, there was a guy with them at StarLadder as well, you know, sitting in the coaching position. It wasn't Slemmy, so I'm not really sure who it is. Wasn't Irukandji either. But they have someone helping them out. And of course, Automatic stepping in. In terms of our opinions of him as a player, I think that's where I'd like to just start. Is there much for you to kind of say about Automatic, Chad, or is it just a case of being an up-and-coming North American player? He's evolved as a player. You know, you never really saw, like, he was a decent player getting, you know, the frags he needed to, but now he seems to be pulling his weight and more so. Yeah. He's getting a lot done for Cloud9, and he's bringing something more than just a fragger to the team, obviously. There must be an attitude switch. It must be something along those lines where everybody now is clicking. And that's what you need in a team. And I mean, you have to give props to the scouting process to have found that, you know, I mean, that catalyst of such success so quickly. I mean, there were so many other options out there. I think a lot of people were speculating at one point it was going to be Sick or Twists or someone else from TSM, and Automatic being the name that they did pull from the hat. But it wasn't random, absolutely not. We'll continue to explore that in just a moment. But first, just to quickly put everything into perspective, it is good to bring those groups back up now that we have got one result on the board. This is it. This is Group A, Alpha. You have Virtus Pro and Gambit first, and knocking them into the lower bracket. So Gambit will be playing a little later on today, but first we do have to see what's going on in Group B as well. We venture now to see Cloud9 and Flipside play. So we're going to be alternating back and forth throughout. You get to see Heroic Envy and FaZe and Dignitas coming up a little later on as well. So that's what you have to look forward to today. But we now have to focus on the Flipside C9 debacle. And first, I think, now that we've touched on the additions of the newest member of Cloud9, Flipside do have to get their fair share. And the discussion always seems to be the same with Flipside. They seem to be able to do, I mean, was it you, Yanko, that put it in such beautiful terms over in Katowice? Were you there? I was. You were, and you just basically said, they are the best at getting to the T2 results. There will be anyone beneath them, and it can't be anyone above them. They're in this really weird kind of middle ground that they can't seem to break out of. Was that something? That sounds like something you'd say. It's true for Flipside to an extent, and then we saw them, of course, with the probably biggest upset at the major, them knocking out NIP in the decider game and gaining that legend status. Flipside is a good example of one of those teams who has limited ways to win a game, right? When you're a team like, let's say, Fnatic, right, especially the old Fnatic, you have plenty of ways to win a game because you have such individually skilled players that they can, you know, go ham, and I think any given point in time, Olaf Meister can have one of his games and win the game for you. Flipside doesn't have players like that. They need to rely on their structure, on the leadership of Blade, and players, more than anything else, pulling their weight. No one has to really, like, play extraordinarily well, but if everyone does their job, then the game plan, their structure should give them an edge, and they should be able to beat their opponents. But the problem is, when someone is playing subpar, then it becomes really difficult for them. So is it a question of, if they were to improve, Chad, is it a question of just individuals getting better? They have the structure. Is that something that players are, we have seen, you know, evidence of that? Is that something that players are capable of doing in a short space of time? You definitely see flair from World Edit, but I think they're encouraged to play a low-risk style of Counter-Strike, right? Blade's an in-game leader who likes to be very structured, and he likes to play low-risk Counter-Strike. You don't see them doing, you know, whatever they want. They do what he says, and if they don't, they probably get yelled at. Blade's temperament is probably very nice. I'm just assuming the Russian and Ukrainian way, you know? But World Edit is a great AWPer, and in the past, you've seen him put up huge numbers. So on a map like Train, for example, is one where he can really shine, overpass as well. He can go for a lot of aggressive picks, fall back, go for another shot, and he's a flashy player for that team. Waylander is another one that comes to mind,
who is a rock. That's like just someone who's able to sit there and do his job and consistently get those multi-frags when they come into his bomb sites. So those two stand out for the double W. Absolutely, keep your eyes on them. But we have just kind of walked through the Cloud9 roster while we talk about Flipside, so just to kind of play catch-up, a little unfortunate that we've managed to do that, but I mean, just that is the last man on the end, it'll be Mr. Skadoodle, and I guess why not use that bookend as a discussion topic in itself. You talk about World Edit, and his counterpart from North America is, of course, Mr. Skadoodle, who I will relentlessly remind people that we got very excited about him about, what was it now? It wasn't even 6 months, it was almost... A year ago. God, time does fly. About a year ago, Skadoodle was a hot topic from a lot of analyst desks, and he has completely kind of vacated the building. And do you think he's on his way back? I mean, how much of Cloud9 have you seen, Yanko? I think he is on his way back recently. I think that's one of the things we've seen with the addition of Automatic, that Shroud and Skadoodle have played much better since that roster change for whatever the reason, pretty much, especially Shroud. At Starladder, he had a couple of great games, but I think it shows that there's more to the team than just, you know, a team is more than just the sum of its parts, right? The chemistry is really important in the team, atmosphere, and it seems that with the roster change, Cloud9 just looks rejuvenated pretty much, and all of the individuals as well. Is it silly and foolish to start talking about that honeymoon phase that we always seem to bring up when a roster finds early success given a shift? I mean, how long has it been? I mean, it's probably only been Automatic been on that roster for around 2 months now. Yeah, something like that. Just on Skadoodle, he's done well to come from Call of Duty. An easier game. Anyway. Day of Defeat or something else? I'm not sure what it was. We'll just pretend it was COD. I'm sorry. Anyway, it doesn't really carry on. The honeymoon thing is something which I think is a very interesting topic. Yeah, people need to understand why the honeymoon phase is a good thing. And normally, if you're getting rid of a player in the team who is bad mentally, or he's brought the mentality of the team down by not being a contributing factor, everyone's rejuvenated, right? Like exactly like Yanko said. And that's why people play with such more confidence when you have a new player and everything's new and fresh. It's like when you get a new girlfriend, you know, the first couple of months. You try hard. I think that's also really important. Yeah. You try hard because you believe this is the roster change. This is the change this you is need the girl. To reach the top guys. This is the girl of my life. So I'm going to try really hard around her, you know. So same applies for the players. They are focused more in practice. They're willing to play more CS individually, which obviously translates to them playing better and confidence, as Chad added, that you believe that this is actually what you needed. And that's why it's the honeymoon period. It lasts for a while until you catch a string of bad results. Then you start second guessing yourself. Was this the right move? Yeah. And so on, so on. Just you're like definitely life. Not buying the wedding ring yet. I'm in love with that analogy, though. That's really well put together. Thank you very much between the two of you. But Yanko, while we have them on screen, we've talked about them to no end, but it is time once again to read through the North Americans. I think obviously we have Shroud, known for his, you know, videos on Reddit from pickup games. But Insane plays. Recently, we've seen him perform that in competitive games as well, so that's a great sign for C9. Jordan, of course, the most experienced player on the team, played in 1.6 as well. More of a, I don't want to say a supportive role, but, you know, definitely needed to adjust his game towards how he played before. Stewie, a lot of people were questioning the addition of him early on this year, but he definitely matured as a player, and now he's the leading star of the team, pretty much. Even took up the role of the in-game leader after Slammy's departure. Automatic, the most recent addition to the team, as Chad pointed out, pulling his weight and more. I didn't expect him to, you know, obviously he's a better individual player than Slammy, but I think he was leaps and bounds ahead of him that he was going to transform the team, but they seem to be playing much better, and in the end it was Skadoodle, the primary opper of the team. Just and I think the most impressive thing is that you could see the Mirage stats are 14-0, mostly in online play, and that's not a map that Cloud9 was ever known for. I was just going to say, when we had the graphic up, all of their hair was going the same direction. Very important to be in sync. I mean, I remember that there's a snapback theory that you can only have so many hats. I think you can't go over three. That's the maximum the hat capacity. Yeah. I haven't seen any teddy bears yet, but wait until we do. But who is it? I think Shara might be the teddy bear. No. It's the Polish guy, Grabby. Oh, from Fluffy. No, not Fluffy. Are Russians. Yeah. Never mind. But the point is, what's your opinion about players introducing hats to their play style? Ooh. Shara never had a hat before. Now he's wearing one. Is he playing better? The first time I've seen him with a hat. Well, if he plays better, then fantastic. But I see some people, you know, rocking between hats and beanies.
pick one. Stick with one. No, yeah. Stick to your guns. Crims has been pretty audacious with his beanie choices. Yeah. I saw him with nothing on his head. He switched to a cap, but then to nothing. So he seems to be struggling with his decision making. This is a serious discussion topic. Of course, facial hair, another thing you have to consider. I don't think you can go with three beards either. But beards are, excuse me, maps are on screen. God, my mind is going elsewhere. Cloud9 and Flipside have started the veto, and it does look like Cloud9 have thrown down the gauntlet with the removal of Nuke. Now, is there any maps that you imagine are going to be taken away? I can't help but feel Mirage might not slip the net this time, given their 14-0 statistics. Yes, and Flipside has been struggling on it recently, but to be fair, they've been struggling on every map recently, especially online. They're also slow starters in tournaments, and we saw these two teams play in the quarterfinals of Star Ladder, and what I could see there is that C9 benefits from open maps, the maps where they can have Stewie do his thing, attract attention to himself, and the rest of the team can play off of that. So I'm assuming their last veto here is going to be Train, because that's the map they lost, and really you don't have that much room for improvisation on Train. Well, they played Mirage, it was 16-5 to Cloud9, they played Train 16-8 to Flipside, and they played Overpass 16-8 to Cloud9. So I'd be surprised. Flipside, you know, they've banned out Mirage, like you said. There we go. Oh, they've left Train and Overpass in. That's interesting. It's definitely going to be Train then. Yeah, I assume so. I'm also surprised that C9 decided to veto Cobble here. It's huge risk. I don't know why they'd want to put Train up again. Maybe, did they press the wrong button? Did they learn from their mistakes? Well, it just seems if you lose 16-8 and you win convincingly on the other two maps, It's not just that. Flipside did suck on Train in that tournament in general. They lost to FaZe two times, like 16-2, 16-3, something like that. But it's one of their stronger maps, the maps they usually play. And I like that they are confident in leaving it in the pool over and over again, because it shows that, okay, we've been making mistakes, but this is still one of our best maps. If we're not going to play this, then what are we going to play, pretty much? I feel though Train as a map is one where Stewie can't play off his instincts as a terrorist as much. He doesn't get as much map control. His teammates have to open him up with utility. Whereas other maps like Overpass, for example, Cobble, he can get away with a little bit more. He can get up closer and then he can explode. And Train's not one where he's going to be able to do that as well. I mean, are you guys on the Stewie hype train as much as I think the majority of the community are? I mean, a lot of people putting him in the kind of best player in North America category alongside probably two other names. Do you think that's where he's at right now? I mean, it's not just the fact that he's playing well, it's what he's doing for the team, right? In that Overpass game that they won, he was going and he was taking toilet control, bathroom control by himself, drawing players from the other bomb site, getting entry kills in gun rounds, right? He does a lot of work. He was statistically the worst player in that game, but he was the MVP of that game in my eyes, right? That's something you don't really see in the stats. And I think that's the what's really important. What kind of frags and what kind of openings is he making for his team? I mean, is that's still his category that he fits into, right? Is he still providing entries? He's a playmaker. Yeah, I think that's the best way to describe him. You kind of following Yanko's train of thought there? I was going to move over and say I mentioned World Edit on Train. He's going to be a huge factor in this. I think he's the reason that Flipside can win this map. World Edit. I mean, does it always come down to AWPs on Train? I know that seems to be a constant discussion that where, you know, a powerful AWP presence can kind of really be the be all and end all of this map. I don't think so. I mean, obviously they will always be very important, but the problem is you have a lot of strats or executes that can negate the effect of AWPers. Like going for an outside rush or a fast push, there are a lot of smokes dropping down that really limits what the AWP can do. You mostly try and get a pick and then play for the retake, hold the long line. Same applies for the B bomb site, a lot of grenades in play. Obviously, when low economy for the T's, that's where you can have more impact. And also getting picks on the T side early on, maybe from mid, getting a surprise pick. But then again, there are a lot of angles you need to worry about. So it can be more difficult than people think on Train, especially. Yeah, historically, Cloud9 like to play a close team mid setup as well. So they're going to use their smokes and molotovs to push him back out of team mid. He's going to have to look for other areas to get picks on the T side. I think it's more powerful. Like, you play T side, you get into the bomb site, you get the plant, and then having an AWPer in a good position where the smokes dissipate and then he has those long angles where he can defend the retake from, pretty powerful. And I think that's one of the strong suits of Skadoodle, right? When you put him in a good spot and he needs to hit those tripwire shots just holding an angle, waiting for a player to come into his crosshair. Which is exactly what Train provides. Yeah. So yeah, keep your eyes on Skadoodle. Now, I don't know what it was, but you mentioned on low economy, and it's got my mind thinking, and want to take full opportunity while I have you here, Chad, just kind of have a little bit of a brainstorming session just before we start with predictions. But when you are on T-side, Train, we know how,
how likely it is to concede the majority of the rounds, and is definitely favoring the defensive side to an extent. But when you are on these kind of forced buy scenarios, which would likely will crop up at some point, so when you're forced buy on T side train, what is the like kind of the ways, the avenues you can find an actual round out of that one? I assume it's highly unlikely, but what would you kind of advise for people trying to make those force buys work? Overwhelming the solo inside player is usually a good play. You can get the site pretty easily. You just have one guy to deal with, and you can push up with the Tech-9s or the P250s and take close range duels. Another way that you see teams doing, a lot of Russian teams, they take the Deagles towards Vines. And they go for that fight because people are more than happy to sit there with a Famous, maybe even an M4 if they're audacious enough, take that duel, and the Deagle's gonna come along. If the guy's good enough, he's gonna snap your head off. So that's a good place to go for early picks. T mid, I would recommend staying away from unless you're gonna, you know, pick up a scout or something. But yeah, definitely. So you're basically Ivy. You guys call it Ivy, don't you? Not Vines. I think it depends also on the economy of the CTs. If it's like a second round force buy and you have the plant STs, you can go for an outside rush with smokes, molotovs, right? You can go inside and then keep pushing towards the back of sites. You want to get close range, obviously, with Tech-9s if you have them. VP had a really cool, okay, it was a pistol round on the T side, but they would have two molotovs and a smoke, and they would molly connector, then they would molly it again, then they would smoke it, which basically is like 30 seconds of connector being either mollied or smoked off, so you need to jump through the smoke, and they would have their players push right next to, right all the way up to that smoke in connector, and that basically made it really hard for the CTs to retake. That's something you could do in a force buy as well, seeing as the CTs probably, you know, don't have that many grenades, maybe even don't have a smoke to put off the Molotov. I'm intrigued to see what we do see kind of crop up between these two. Flipside, of course, very comfortable on this map. Cloud9, however, have made the decision. That's a reminder for you guys at home. Cloud9 made the choice to keep this map in the pool. They invested their final veto into Cobble instead. We'll see what they can do. I mean, maybe that's a confidence play. It seems like both of the vetoes have had our analysts raising their eyebrows a little bit already. I think it was the Cobble veto that surprised me the most because they're usually very proficient on that map. And if you have to pick between, I mean, obviously, if you leave Overpass and Train, there's no reason for Flipside to go with Overpass, I mean, right, to veto Train, right? So I don't know. If you veto Train, then you have Overpass and Cobble, and on both maps, Stewie can do more for the team. Obviously, not just about the one player, but I think it just suits their general playstyle much more. Okay, well, with all of that said and done, it's time to go ahead and jump into the predictions. This is where we do just quickly probe our analyst brains and see where they think this best of one is going. It's our second game of the day. So far, so good. Yep, both went for VP last time. I'm going to start keeping a tally. This is fun. Because it's the same people on the desk, I can actually do this. 1-1. And I'll make a prize. I will buy you guys like a steak in Bucharest. The winner. There you go. I'm investing my penny as well. Sponge, I've got to spell your name. Oh, okay, right, all good. Hit me, what are you thinking? Train. I'm going to get on the Cloud9 hype train early. Cloud9, I was going to write that I think they have the balls to pick this map. They've done their homework. You know, they're going to come into this and they're going to be ready for it. And I think you're going to see a star performance from Stewie as expected. A star performance from Stewie. What about you, Yanko? I'm going with Cloud9 as well, mostly because even with the map, Flipside has a really slow start into the tournaments, right? And if you have a slow start on something like City Side Train, well, then life is going to be extremely difficult for you moving on to the second half. And that's exactly what we're going to do. We're going to move on. It's time to go ahead and introduce your casters for this one, because our second game of the DreamHack Zowie Open is about to begin. Battle will be done on Train, and your casters are the same. Dámy a pánové, my vás vítáme u druhé mapy. Tentokrát se nám představí americký Cloud9 a proti ním ukrajinská korporace Flipside Tactics. Je to tak přesně, jak říkáš. Zdravíme vás tady z Hitpoint Studia ve Svitavech. Druhého zápasu mezi americkými Cloud9 a Flipside. Teď jsme dostali od produkce, že se bude hrát Train, takže to jsme oba dva upřímně moc nečekali, že to nakonec dopadne na Train, úplně nejlíp se to komentuje. Na druhou stranu určitě uvidíme zajímavý zápas, co říkáš. To, co mě na tom překvapuje, je fakt, že Cloud9 měli možnost Train zabanovat a místo toho si vybrali, že zabanují Cobblestone. Cobblestone je obecně mapa, která je pro ně jedna z nejsilnějších a naopak Flipside Tactics na ní už častokrát padly. To je to, co mě překvapuje, ale určitě Cloud9 chtěli tak nějak hazardovat s tím, že ani na Trainu se Flipside nebude moc dařit a určitě si na ně věří. Jak říkáš, a myslím, že to tam dobře i podotknul Vendetta, že tam byl, co se týče Cloud9 rozhodování mezi Cobblestonem nebo Trainem, nakonec si pikli Train, asi na to mají sebevědomí, vlastně proč ne. Uvidíme tady, jak se s tím porve i Automatic nový hráč Cloud9 a myslím, že ho tam zrovna dotáhl Stevie, takže na to se moc těším, na tuhle dvojici novou Cloud9 a já za sebe říkám Cloud9, že vyhrajou.
16-10. Jednoznačně Cloud9. Jednoznačně. Tady ve Svitavském studiu se tedy fandí americkým Cloud9. Komu fandíte vy, napište do našeho Twitch chatu. Já bych ještě rád podotkl, že hráč, na kterého se nejvíc těším, bude asi Skadoodle. Skadoodle? Proč Skadoodle? Proč Skadoodle? Je to jednoduchý. Train je hrozně dlouhá mapa, kde jsou vzdálení hráči od sebe strašně daleko. Skadoodle je jeden z nejlepších sniperů v Americe určitě, na světě je to těžko říct. Každopádně on je jeden z těch sniperů, kteří, když drží nějaký úhel, tak ho drží tak dlouho, dokud někoho nezabije. Je pravda. A to je přesně to, co potřebuješ v obraně a trainu. Jakmile ti zmizí smoky, snipeři musí začít střílet. Mm-hmm. Bude to obrovský souboj mezi Skadoodlem a World Editem. World Editem, jak si sám podotkl, World Edit teďka v Kyjevě a předváděl neuvěřitelné věci. Myslím, že byl mezi jedním z MVP, takže na to se moc těším. Tohle bude určitě zajímavý duel mezi Skadoodlem a World Editem. Jak si sám dobře podotkl, je to určitě AWP mapa tohleto. Takže tam ty přestřelky uvidíme určitě zajímavý. Já jsem jenom zvědavý, jestli tu uvidíme nějakou agresivní hru v podání Cloud9, nebo jestli naopak to budou brát víc za to, že popravdě nevím pořádně co čekat, ale rozhodně to bude zajímavý zápas, protože máme tady teďka nový změny. A jsem docela zvědavý na Waylandera, kterýmu se v poslední době moc nedaří sice. Na druhou stranu už jsem ho viděl zahrát skvělý zápasy, ten aim určitě má dobrý, takže tam určitě uvidíme zajímavý zápas. Já, jak jsem řekl, favorizuju Cloud9, ale stát se může cokoliv. Sami jsme to viděli v předešlém zápase proti Gambit, kde krásně otáčeli zápas a málem se jim to povedlo dotáhnout minimálně do prodloužení. Opravdu je ten fakt, že Waylander a jeho forma v současné situaci není úplně nejlepší, což je to, co by mohlo Flipside nakonec mrzet. Uvidíme, jak se s ním popere Blade, taktik lídr ukrajinských hráčů, co tam připravil na tom trainu. Je o něm všeobecně známo, že u té hry doopravdy přemýšlí a dobře dokáže udržet tým, je to taky oldschooler Z6, takže tam určitě bude hodně záležet na něm, jakým způsobem bude dobře kolovat, jak bude číst hru Američanů. Takže tam se jako stát se může cokoliv a myslím si, že tam to bude rozhodně hra Skadoodle na straně Cloud9, na straně Flipside, určitě World Edit. A já, jak jsem zmínil, jsem zvědavý na ty na nový přírodský Cloud9, protože co jsem viděl v Kyjevě, tak dokázal dělat taky krásné věci, jak Stewie, tak Automatic. Takže já se na to upřímně těším, i když Flipside není jeden z mých úplně oblíbených týmů, rozhodně podle mě uvidíme zajímavý zápas a my tady s celou produkcí Bitpointu se na něj už nemůžeme dočkat. Už tady vidíme nějaký reklamy, takže co nevidět, budeme v live. Tento zápas má takovou zvláštní příchuť. Cloud9 a Flipside Tactics se totiž potkali na poslední lance v Kyjevě. Ten zápas šel do tří map, bylo to ve čtvrtfinále a Flipside podlehli americké straně 1-2. Na poslední mapě, kterou byla Mirage, tuším. Dokonce Cloud9 vyklepali Flipside 16-5, takže Flipside jim určitě mají co vracet. No určitě, určitě. A celkově Cloud9 předvedli teďka v Kyjevě dobrou formu, dokázali hrát proti top týmům, odváděli dobrý výsledky a bych sám se teďka podotknul dobře, že porazil nakonec v playoff i Flipside, takže tam určitě i ty emoce jsou furt čerství z minulého turnaje, takže tam se opravdu může stát cokoliv, navíc jsme na LANu, což se vždycky hraje úplně jinak než na onlineu. Takže tam uvidíme, no. Tam se opravdu může stát cokoliv a já už, aby jsme byli ve hře, už abych viděl padat ty hlavy. Je opravdu vidět, že Cloud9 si věří. To jde vidět i z té veto a betonovací fáze, že opravdu si troufli nechat train, když mohli nechat Cobblestone. Samozřejmě, kdyby nechali Cobblestone, tak ho asi zabanuje naopak Flipside, ale i tak je to obrovský hazard, který by se Cloud9 opravdu nemusel vyplatit. Nemusel, na druhou stranu, a spíš se tam dobře podotknul, že pokud ten pick takhle, že to udělali záměrně Cloud9, že si vybrali právě train a v takovém případě už musíte mít na to sebevědomí, ta train rozhodně není jednoduchá mapa, o to více, jak se ještě předělával v minulosti teďka, takže tam to sebevědomí, určitě to budou mít nahraný, určitě budou mít zkoušený a evidentně si na to věří, minimálně proti Flipside, takže rozhodně se nad tím přemýšlel a není to náhlá věc, kterou by si teďka vycucali z prstu. Určitě už to bylo předem daný, že by určitě to chtěl nějakým způsobem směřovat tomu trainu. Takže uvidíme, ale je to taková, tam se může, opravdu se může stát cokoliv. Tam pokud jeden z hráčů, třeba právě World Edit nebo Waylander, bude mít právě naopak dobrou formu, není, tak tam se může stát a může to být dopadnout hrozným fiaskem pro Cloud9, takže uvidíme. Bude to také kromě souboj sniperů taky obrovský souboj dvoj in-game leader, a to Nothinga a právě Blade'a. Určitě. Train je jedna z nejtaktičtějších map. A to, že si Cloud9 vybrali právě tuto mapu, určitě svědčí, že mají něco připraveného. To by dost mohlo zamíchat s hlavami právě Flipside Tactics a především Blade'a. Ten, pokud by na tuto situaci nebyl nějak zvlášť připravený, mohlo by to Flipside velice mrzet a stát je to první mapu. Flipside obecně totiž mají na všech lankách velice pomalé starty.
Oni to o sobě vědí, jejich hra je tomu i tak trochu přizpůsobena. Samozřejmě v té jejich skupině by je to mohlo hodně poté bolet, protože je tam Cloud9, dále tam mají Dignitas. To jsou týmy, které by si s nimi měli poradit. Flipside jsou jednoznačně nejslabším týmem této skupiny a pokud by se jim nepovedlo tento první zápas vyhrát, museli by se pak hodně těžko prokousávat zpátky do playoff. A to potom, co předvedli v Kyjevě, by určitě chtěli opět se předvést playoff, alespoň v tom čtvrtfinále. Flipside je takový zvláštní tým, on se vždycky dostane na ty hlavní turnaje, na majoru jsme je viděli skoro vždycky. I v těch větších turnajích se dokáže dostat do playoff, ale chybí tam něco, asi to nedokážu dobře pojmenovat, ale prostě chybí něco chemii v tom týmu, když se nedokážou zvládat ty důležitý zápasy semifinále a tak dále. A vždycky to na tom jde vidět, jako bez pochyby je, že je to jeden z nejlepších a nejstabilnějších týmů, nejsou tam žádný časté změny v Flipside, takže to se mi líbí, ta stálost toho týmu. Na druhou stranu prostě, dle mýho názoru, to neumí prostě zvládat fakt ty těžké zápasy. A ještě si zmínil souboj in-game leaderů, Glade a Nothinga, což je shodou okolností, kde tyhle dva hráči se už potkávali v 1-6 dlouho, takže ty se určitě znají ze spousty lanek. Já si myslím, že Nothing k tomu přišel trošku taky jak slepej go s ním, když se vyhodilo Flamiho a najednou prostě musel někdo začít říkat, někdo musel začít callovat. Ale Nothing je už takový starý oldschooler, dokáže už tu znát jak svoji boty. Takže uvidíme, s čím přijde, jak svůj tým dobře připravil to stejný Blade. Upřímně trošku favorizuju Blade'a, přece jenom in-game leader je deal a opravdu už na něm bylo několikrát vidět, jak dokáže ten tým fakt hnát kupředu, i dobře koučoval dřívější Hellraiser, ještě tam hrál Douja a podobně. Takže uvidíme, určitě uvidíme dobře takticky nabitý zápas. Určitě dobrý AVPčkaře taky uvidíme, pokud budou mít slinu z Kadodl Worldedit. Já se těším. My znamená dostáváme zprávu, že hráči na stage mají nějaké technické problémy, takže my se ještě na chvíli rozloučíme a přihlásíme se, až bude vše znovu připraveno. Počkejte na nás.